Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze hry Space Engineers a jsme u 36. Tak, já jsem mimo záznam, posunuli jsme se jenom o pár hodin, ještě jsme furt v tom, víte, já jsem se nepodíval ten kalendář, ale tuším, že jsme v Sol 15 pořád, tak jsem jenom složil roba, jinak vlastně všechno v tom stavu, jakým to bylo. A teďka k těm základním zprávám, ať to máme odbytý, ať na to nemusíme furt myslet, že to musíme sdělit. Je to velmi jednoduchý. Já jsem říkal, že ty poslední zprávy, které přišly ze Země, že jsme jim moc nerozuměli, že byly kusí, byly přerušované, je to díky sluneční koroně, protože Země se už vlastně schovávala za horizont Slunce. Takže naše antény, včetně, nebo přijímače, včetně modrýho týmu, už prostě nebyli schopni rozlušit, o co vlastně chtěl básník ze Země říci. Naštěstí na Marsu jsou základny, kde mají velmi kvalitní přijímací zařízení, takže ty nám přeposlali ty zprávy znova, kompletní, aby jsme teda věděli. A došlo k tomu, že se teda diplomati nakonec dohodli a nakonec teda k těm 7 státům, kteří jsou členy modrýho týmu, se přiřadila i Česká republika, byli jsme teda pozvaní jako 8. stát, vlastně na základě toho, že ty státy najednou zjistili, že nebudou mít žádný podíl na tom CRSu, že by patřili jenom nám. Česká republika na to samozřejmě přistoupila ze dvou důvodů. Za prvé, my bychom to neutáhli, jsme na to moc malí, neufinancovali jsme bychom to, stejně bychom museli hledat někoho, kdo by nám s tím pomáhal a dělit se s ním o zisky. A od modrýho týmu, nebo respektive od té skupiny pod OSN, přišla velice seriózní nabídka. My vlastně každému státu dáváme 10%, nebo budeme dávat 10% ze zisku, nebo z toho obratu. Oni se budou podílet stejným podílem jakoby do investic. To znamená, že vlastně, že jsme 7 států, to je 70% a 30% zbyde nám malý zemičce. Takže pro nás velmi výhodný kontrakt. Nakonec teda šéfové, co financují modrý tým, dostali rozum. A dostali jsme ještě jednu velikánskou nabídku. Vlastně protože modrý tým tady skončí na těch asteroidech, vybuduje tu malou tu stanici, kterou už má skoro hotovou, už mu tam toho moc nechybí. A vlastně bude se vracet na Mars, protože oni tady nebudou celý 2 roky. A já tady teda zůstanu, budu ještě pokračovat dál, ale ta posádka na Marsu bude končit, protože vlastně ta posádka toho modrého týmu, která startovala ze Země, tak teďka bude využívána na nějaký stavění na Marsu, ale hlavně kapitán, který má na Marsu rodinu, tam zůstává a odchází do penze. A vlastně ta modrá korveta byla nabídnuta nám, protože my to máme teďka hodně co dělat, a že bychom si měli postavit posádku s tím, že už byl jakoby dopředu navržen, že by kapitánem modrý kornety byl kapitán Dexlan, s tím, že já bych jako člen posádky, že bych byl specialista vlastně na průzkum a vlastně geologický výzkum a na hledání surovin a zakládání prvních bloků a prvních základních stavebních kamenů, s tím, že jsem i specialista na přežití v extrémních podmínkách. A samozřejmě teďka probíhá, nebo bude probíhat velký výběrový řízení, konkurs na členy posádky, takže kdo bude mít zájem, tak se prosím vás přihlašte. Všechny pozice jsou volné, uvítáme každýho. Pak se udělá nějaká, řekněme, my jsme se mohli sejít ty kandidáti na tu s tím, že díky komunikaci my můžeme vytvořit vlastně Discordu nějakou místnost a jeden z nás může být na Marsu, další jako já na Okátoru, další na Zemi, další na Terře a přesto se můžeme přes tu komunikační síť propojit a domluvit se co a jak a, jak, a jakou teda upřesnit si vlastně naší budoucí misi. Takže já mám za úkol, až se to všechno dohodne, tak vlastně převezmu, já poletím s tou posádkou na Mars, tam převezmu korvetu,
naštěstí bude automaticky pilotovaná, takže se jenom povezu a bude vlastně nasměrovaná na místo určení, na místo setkání, kde se vlastně sejdou všichni členové nové posádky a začnou novou misi. Ale to je ještě dost dlouhá doba, bude to někdy podle kapitána Dexlana, to bude někdy zhruba v polovině března roku 2122. A jdeme do hry. Tím se omlouvám za tu pětimotovku, ale tím všechno je řečeno. Zatím nemám k tomu co víc dodat. Ve hře jsem jenom smontoval toho roba a jinak všechno vlastně skoro v tom stavu, v jakém to bylo, když jsme to tady odsaď opouštěli v té 35. Nic se tu nezměnilo, jediné co udělám, protože mě štve furt lítat k tomu tulákovi takovou dálku, když se ho můžeme zaparkovat blíž. Jinak samozřejmě tím, že jsme teda uzavřeli nějakou tu dohodu s modrým týmem, tak modrý tým začne připravovat zasílání dronů. Možná byste si řekli, na co drony. Drony potřebujeme jako prase drbání, protože já tady sám nejsem absolutně schopný zvládnout všechno, co potřebujeme. Svářečka svítí červeně, co pak nám chybí. Tady je ten robo, o kterém jsem mluvil. Aha, tady nám to furt nedodělalo tohle ty místnosti. Tady je nějaký problém. Co se ti nelíbí, holka, svářečka? Malý otelový trubice konstruční, jo, my máme, už zase nemáme z čeho stavět. To je nekonečný příběh, ta svářečka není špatná, ale honí vás jak nadmutou kozu. Máme aspoň železo. Železo máme, ocelový pláty jsem se zapomněl podívat, co teda musíme všechno vyrobit. Co nám zbylo, nezbylo. Ocelových plátů máme 3 zadky. Nemáme ani trubku, nemáme ani konstruktní součástku. Tak aby to mohlo pokračovat, tak tam naflákáme produkci. A budu to dělat po stovce. 100, 100, 100, 100, 100, 100. Tu máme 300, 400, 500. Uvidíme. Můžeme si k sobě vzít ty plechovky vyrobený, jsem tady někde nechával vyrobit, jestli se nemýlím, když jsem je tam zahlíd. Oni se mě nevyrobili. Nebo se nepřehlíd tady. Že jsem dával minule vyrobit plechovky, pamatuju si to dobře. Já bych přísal, že jsem jich 10 nechal dělat. Možná se mi nevyrobil, že jsem neměl materiál, fakt nevím. Jinak tady by mělo být teďka nakutáno železa. Co se hrdlo ráčí, no 326 tisíc litrů, kamene 900 tisíc, tak. No zase nám za chvilku dojde určitě křemík a dojde nám nikl. Tohle opravdu je teda fofr. A my už jsme asi vytěžili tady železo. Kam jsem měl dosah? Jo, jasně, tady je to vyznačený, ale železa je tu ještě dost, ale ta žíla pokračuje ne do hloubky, ale do šířky, ale to nevadí, teďka máme železa natěžíno hromady. Jinak někteří hnědopiši, když jsem říkal, že nemám kobalt, tak prosím vás, co si tady těch bříží, kteří jsou potřeba kobalt nebo věcí, které tady mám, tak jestli si dobře pamatujete, tak jsem byl na modrém asteroidu a tam jsem od kapitána dostal a bral jsem si tam věci, o kterých jsem věděl, že na ně zatím materiál nemám. Tak to je k tomu. Teď bych teda potřeboval, aby se to tady dokreslovalo. Jo, tady potřeboval, aby se nám začaly taky ty vodíkové nádrže a to. Víte se, jak jsem tady vymyslel ten farming, aby stromeček měl krásně světlo. Já jsem někdy tak šikovnej. Já se musím pochválit, jo, jako to. Proč svítím baterkou, když jsem na přímém sluníčku. Jinak nakonec jsem se rozhodl, že vlastně to, co jsem původně si zamýšlel, tím, že to začínám tady vidět, jak to tady vypadá. Tak já jsem říkal, že tady dole chci udělat kuchyňku, prdlej z kuchyňku, tady udělám ložnici, zastřeším to. A protože tady je kompletní farming, tak tady uděláme tady
tento noc, ento noc, co jsem to chtěl tady dělat, kuchyň, uděláme tady takový bar, jak jsme to viděli na tom modrém asteroidu, za chvíli sem přiletí z Marsu nějaká podpůrná posádka, takže opravdu to bude pecka, potřebuji, aby se to celý dodělalo a hlavně se musíme tady podívat na zoubek tyhle konstrukční závadě. Tady bychom asi těžko očekávali hermetické uzavření, takže tady to bude muset vyřešit klasicky koskou. Taky jsem mluvil o tom, já dneska to mám spíš takovej restovej díl, protože teď musím fakt čekat, až ta svářička dožene moji kreativitu. A jsem se rozjel prostě úplně na plný pecky. Tím jsem to uzavřel, další chyba odstraněná. Další, co jsem říkal minule, že musíme přebarvovat a teď se něco stane. Ale já si k tomu musím vzít ocelový pátý, 25. Nebudeme obtěžovat paní svářečku, ta má práce v tři zadky. A plátu, jo, my dokonce máme skoro, já si vezmu k sobě stovku, abych něco potřeboval spravit. Já bych samozřejmě mohl tý svářice pomoct, plátu je tam tři zadky, ale proč bych se honil? Proč bych se honil? A teď vlastně dojde k okamžiku, kdy já budu muset trošičku, ale fakt jenom trošičku malinko asi podvádět. A udělám to mimo svářečku. Jako sorry, no a ono asi nic nepůjde, jako jo. Protože já mám pocit, že když nemám zapnutý kreativní, tak asi... No vidíte, takhle se to jako nevidíte, jo. Prostě jenom zasvěcení ví, kde jsem tuhle barvu vzal. Což se nám nehodí do scénáře této hry, takže to tady nemůžeme přiznat. Co je? Proč se chceš postavit, protože... Co je? Nechápal jsem. Já to samozřejmě smažu, ale já potřebuji něco jiného. Já dám tady výchozí potvrdit, vezmu si kosku, dám si barvu, prakticky nepoužívám tmavě žlutou, já si udělám Shift P a tuhle barvu potvrdíme a to smažeme. Tak a půjdeme zpátky zase do klasického režimu. Jinak samozřejmě vy víte, kde jsem tu barvu vzal, ale aby se to hodilo tady do scénáře, prostě jsem v noci neměl co dělat, tak jsem míchal a vytvořil jsem takovou, kam to lezu, takovou krásnou, veselou barvu. A nevím proč, říkám jí Dexlanka veselá. Tak, zase jsem taky trouba, co? No já vím. Takový trošku dětinský, ale co zastydlá puberta, taky dobrá věc. A proč Dexlanku veselou použijeme? Protože jsem říkal, že rozlišuju nějaký ty barvy, jinak jsem nedořekl, samozřejmě červenou a žlutou občas používám na schodištích, na zábradlích jako varovnou. A k tomu se mě hodí Dexlanka, protože Dexlanka je luxusní barva, mě se hrozně moc líbí. Tak udělám, budu používat i přebarvím schodiště a prostě tato barva se pro mě stane barvou, která nás upozorňuje, že je tu něco, na co můžeme spadnout na schodech, můžeme přepadnout přes zábradlí, můžeme se blbým pohybem rozeběhnout a proběhnout sklem, i když tohle jsou neprůstřelný samozřejmě, ale prostě nás bude tato barva upozorňovat, že jsme v zóně, kde je něco křehkého, po případě něco, kde bychom si mohli způsobit újmu na zdraví. No, krásně nám to jde. Se jdu kouknout, co svářečka. Jo, maká, dobrý. Tady jsem říkal, že to přebarvím na zeleno, jestli si dobře pamatuju. A taky se to k tomu hodí. Jinak já i hodně používám tmavé barvy. Když třeba je zajímavý, když používám tady ten čistý plech, tak používám tmavé barvy. Protože ty barvy takhle vypadají jako pastelky. Ale když je použijete, ty světlé barvy na tom karbonu, tak jsou tmavší prostě a tahle ta barva je už skoro až do černa. Jenom abyste věděli, že... Proto jsem tady zvolil, jinak já používám tu tmavě žlutou, ale tady jsem to udělal naopak,
protože tady ty barvy mají trošičku jiný odstín než na jiných materiálech, ten karbon to prostě zkresluje. A uděláme si to, co je potřeba. Mám to tady, jo, super, mám to tady. Takže tohle to už víme, že to bude vlastně zelená zóna, zóna života. To doufám půjde přebarvit zevnitř, nebo mělo by to jít, ne, doufám. Aspoň tam u druhého modulu to šlo. Nevím, jestli tam už mám něco postaveného. Jo, a ještě jsem si vzpomněl, vidíte, že jsem tady u toho, že jsem tady vlastně neudělal na ty vodíkové nádrže druhý úchyt, což by byl průšvih, protože jak bych je začal plnit plynem a tlakovat je, byla bych jich vál, tak by se to mohlo urvat. Tady inženýr má nedostatek. Ježiši, ustřelil jsem, nevadí. Nevadí. Přebarvíme. Zašikovně. Tak. Nádhera. Takhle se mi to líbí. Tady máme ještě červenou. Nevím, jestli tohle udělat zelený nebo oranžový. Ještě si to rozmyslíme. Zase bychom to neměli jak papouška. Makáš? Nemakáš? Co ti chybí? Co ti, broučku, zase chybí? Co zase málo ještě těch? Jo, všechny trubky, všechny konstrukční váhy. No teda podívej se. Ty seš tam nenažraná. Jo, já už nemám zase, co zase nemám? Zase železo. Ty jo, to je věčnej boj, ale vyrábíme, máme první v pořadí železo. Máme. Proč mám tady, oni jsou vlastně tu, aha, to je divný. Proč mi to cpe železo sem? Já mám tady, tak já mám plný ten. Ne, proč mi to železo narvalo tam? Tady se dějou záhady. Vlastně byl plný tady ten zásobník, pravděpodobně, než jsem začal dělat ty věci, ale proč se to nenatáhne, co já tady mám nastavit? Jo, jenom rudy, aha, tak počkejte, já tam přidám železo, ať to nemusím ručně. Železný ingot přidat. To jsem teda blázen z toho. A je mi divný, že to přes ten třídě šlo do protisměru. Co se tady pokazilo? Já jsem ještě nedořešil tu elektrickou energii. Tady fakt nad tím přemýšlím. Nevím, já musím dát vyrábět, to budu řešit když tak mimo. Jestli někdo víte, jestli se to někomu stalo, klidně napište prosím vás do zprávy, do komentáře, Robo mi to sem předá. Protože teďka fakt nevím, to se mi ještě nestalo. Čumím na to, jak tele na nový vrata. Tak toho naflákáme víc. Aby se to nezdržovalo. Jak jsme na tom s velkýma trubkama? Pak budeme možná potřeba velký trubky. Ty jsem tady moc neviděl. Si taky radši nějaký preventivně udělám. Abych pak nezůstal vyset. Tady snad už to bude stačit. Jo, já to dělám po desíti. No já jsem magor. Já jsem si to jsem asi udělal i minule chybu takovouhle. Já jsem kus ňupa. No. Jo, jasně, díky za varování. To je naše Andrejka tady, ta nám občas kecá do života. Teď by se to mělo natahovat teda to, železo jsem povolil, ale není mi jasný, že železo se vyrábí montéru. Železnej, ne počkejte, jo, už, pardon, teď já jsem debil. Železnej ingot se dělal v peci a pec byla plná železa a tohle bylo asi plný taky, tak to začala rvát ta pec zpátky do kontejneru. A teďka nevím, jestli se to bude schopný přes ten, já to asi přetáhnu ručně, protože nevím, jestli to bude umět. Když je to za to, mělo by to snad, ale mě to neublíží. Jo, jasně, teď pec dělá ingoty, ne montér, já jsem idiot. Já jsem, a víte co, musíte to omluvit. Jsem tady sám. S tím Robem toho moc nenakecáte.
Hlavně humor mu chybí. Jo, ještě tu energii, že máme slabou, tak se dobijeme. Tak, dobijem to, mohli bychom si doplnit flašky. Co se týče té elektrické energie, k té se ještě teda vrátím, ale já se omlouvám, teďka přeskakuju, protože já se snažím barvy, jsem tady, mám tady nějaké poznámky, jasně, a budeme muset vyřešit, to je ještě priorita číslo jedna, to se ještě omlouvám, budeme muset vyřešit tady ten úchyt, ten máme. To by mělo být tady proti tomu, že tady vedle toho zelení. A tady bychom měli prásknout, proč mi to dělá malý, ty. Tím bychom to měli mít uchycený řádně a pořádně. Ano, máme. Dobarvování je jasný. Já jenom co se týče, ještě jsme se minule zarazili na jednu věcí, tam se to železo jsem teda vyřešil. Naštěstí jsem na to přišel, to kdybych nepřišel a Robo mě poslal zprávu, že mi někdo ze země radí takovouhle hloupost, kterou bych teda měl vědět. Ale furt je pro mě záhada tahle baterie. Furt je plná. Je pravdou, že já jsem nikdy tady tu elektrocentrálu moc nepoužíval. Já jsem hodně jel vždycky na solární nebo na větrné elektrárny. Já jsem předpokládal, že to funguje tak a teďka poprosím Roba, aby tu zprávu odeslal inženýrům na Mars, na základny, aby mě poradili. Já jsem předpokládal tak, že to funguje na tom principu, že vy vlastně postavíte elektrocentrálu, k tomu potřebujete generátor kyslíku, vodíku a v okamžiku a potřebujete energie samozřejmě, takže vlastně postavíte baterii, kde máte nějaký základ energie. A v okamžiku, kdy to propojíte a do toho generátoru vložíte, se netka doplně flašky, si vložíte LED, tak vlastně ten generátor okamžitě posílá zpracovaný LED do elektrocentrály a ta v prvním počátku začne vyrábět, tady vlastně je hodnota 0 naplněno a všechno posílá do baterie. A když ta baterie v určitým, já nevím jestli čtvrtinovým nebo polovičním nabitím, tak začne ukládat tu vlastně jakoby energii do sebe, jakoby zálohu. A já jsem předpokládal, že když je naplněná na 100% a nemáte LED, prostě to všechno odpojíte a ta baterie se vám začne vybíjet, tak ten se spustí přes ten zásobník, ta elektrocentrála, tohle má být naplněno podle mě jakoby LEDem, je to v litrech, a měla by vám automaticky dobíjet tu baterii. Tady mám plno LEDu, LED mám napojený všechno a z neznámých příčin, vůbec netuším proč, mám furt plně nabito. Přitom jedu, mám tady docela dosy, myslím, odběr, protože jedu, jak to toho, podívejte se, už se nám to tady vybarvuje, tady z toho uděláme ložnici, zastropujeme, ale zase nemaká. No je možný, že tady na ty věci jsou potřeba věci, které já nemám. Co tam je potřeba? Velká ocelová trubka, no jako kdybych to netušil. Musím se podívat na počítače. Vnitřní pláty asi nejsou. Aha. Jako já jsem říkal, že ta svářečka je dobrá, že vám urychluje práci, ale musím teda říct, že její spotřeba je tak gigantická. Trubky tam máme. Musíme tady prostě nechat to naflákat, ty vnitřní pláty, já to udělám, kolik je tam místa v tom kontejneru, kdyby zase pak se tady nezasukovalo všechno, 34, no, nějakých 12 000, tak to po tisícovce dělat nebudu, ale vnitřních plátů udělám aspoň 500. A co jsem říkal, že tam ještě chybí, ta velká trubka, to si ještě přidělám 100. Jdeme městní trubky, já se jenom kouknu, jestli to tady už ukládá, městních trubek máme dost, konstrukční součástky dodělám, ale městní ta malý trubky, tady už asi to stihnu, zruším, tuhle 100 určitě, tohle taky a tohle přesunu za to. Jo, tak, snad budeme makat,
tady to bude, ono to dělá tady ty nádrže, ty jsem chtěl žlutý, já dokončím to přebarování, já dneska opravdu nebudu stříhat, já to chci takhle, aby jsme to dojeli, abyste viděli, jak se to teda, abyste byli vlastně při tom postupu, protože počkáme se, co se nám dosvařuje, nedosvařuje, tady jsme to ještě nezměnili na tu zelenou. Já potom, protože to nestihneme v čase, já tady ty měcky ještě nemám přebarvený. Tady mám nějakou špatnou barvu. Oj, to ten selek. Jak se k tobě dostanu, abych nepřebarvil něco jiného? Vidíte, jak je krásně přebarven tu vodíkovou nádrž. Už to vidím. Jo, tak ne, jako skupat. Já se na tebe dostanu, ty mrcho. Je to možný. Tohle je neštěstí, jak se člověk do to přebarvování. Jak to mám udělat? Teď, takhle. Uf, to jsem se zapotil. Ne, všechno je jednoduchý. Jinak tady u toho svařování je samozřejmě u toho automatický je velice, velice jednoduchý to, že tý svářici je úplně jedno, jestli ten blok je někde zapuštěný uvnitř. Znamená, že ta se dostane ke všemu. Ta umí svařovat i přes stěny. Tady chybí něco nebo velký trubky, no. To bude teďka neštěstí. Já tohle to samozřejmě dodělám mimo kameru, to jste viděli. Já potom tady nechám přiděláme. Já tady nechám svářečku makat. Kouknu se po těch barvách, dobarvím to. A jak jsem říkal, tady mám v plánu stavět vlastně napřímo. Tady by měla být nemocnice a tady by měl být nějaký heliport, jo, takže počítám s tím, že budeme tady přijímat ty pacienty z asteroidu a ze všeho, takže tady postavíme nemocnici, zase opět postavím ji jenom tím hrubým tímhle tím. Proč mě tohle to vůbec nesvařilo? Aha, já to mám z těch, jo, já to mám z těch bloků, jasný. Teď jsem se zarazil, pardon, co jsem to chtěl. Jo, postavím to jenom tu hrubou kostru, s tím, že pak to uvidíte, jak to vypadá jako hrubá kostra. Mám tam přidaný jeden mod navíc, ale o tom až to bude aktuální, tak ho potom dám do popisku videa. A poslední věc, co jsem neudělal, než jsem se připojil, minule jsem říkal o tom, že nám budou chodit drony, zapomněl jsem je zapnout, takže potom ještě určitě zapnu drony. Tady vlastně já ještě mám nějaký věci, jo, tak to je prdplatný, to zatím nepotřebuju, flašky a podobně. Tak, už se to začíná tady nějak rýsovat, už nám aspoň jede, tak si kouknu, jestli se nám rozjela. Výroba vodíku, podle zvuku by to mělo jet. Tak se koukneme, jestli nám to doplňuje. Jinak nevím, jestli to někdo víte, nevíte, zase pro ty, co to nehrajou tak často. Když si dáte tady zapnout uchovávání, tak takhle si můžete zapnout dvě věci. Doplňování láhví, to znamená, že vlastně, když si to zapnete a máte tam už nějaký vodík, tak vy si tam můžete doplňovat láhev, jak vidíte. To je první věc, jinak to nejde, když to nenastavíte. A druhá věc, kterou si tady můžete nastavit, protože když se podíváte, do mě tady je nějaký 0,2%. 0,2%. Vy to můžete udělat jednoduše, že když dáte uchovávání zapnout, tak se podívejte, jak to nám to naskočí, protože ono vám to potom takhle zmodrá. A to znamená, že vy tu nádrž máte nastavenou jako prioritní. To znamená, že tady do těch se vám nic neukládá. Jo? Takže, abyste neměli tři nádrže, kterých máte 0,0 prd, tak si takhle můžete stanovit. Kdybyste z té nádrže, když uděláte to, že to vypnete, tak vám
to tam zůstane. Samozřejmě tím automaticky se vám bude tvořit, se vám bude ta výroba rozdělovat na třetinu, se vám zpomalí do těch, protože se vám ukládá do všech třech nádrží, ale vy pak si tady můžete vlastně postavit třeba propojku a vytankovat si to, co máte tady, si přetankovat třeba do rakety, jo. Takže to je taková, teď máme 0,0 prd, tak by se tím nikdo nezaobíral. Takže to je ještě taková informace. A protože nám vypršel čas, takový ten základ jsem tady udělal, ještě si tady dodělám ten pruh, co mě chybí. A abych teda ještě, už to říkám po třetí, jestli to půjde přebarvit tady zevnitř, dodělat ty zelený pásy, což by mělo jít, to by měly být tyhle ty rohovky. Tak jenom abychom to ještě udělali tady. Aby jsme se přesvědčili, že to opravdu je ono. Kouknu se, jestli tam je dodělaný okno, že bychom si mohli uzavřít tady tlakování. To už je dodělaný celý komplet. Krásně, nádherně. Takže tam to uzavřeme. A já si už udělám taky jednu důležitou věc a udělám si kryokomoru. A jestli to začíná vykreslovat, začíná se mi to tady líbit. To je krásná chodba s výhledem. Já se snažím, aby ta zadní strana byla spíš technická a tahle byla spíš taková klidová. Na to se prostě podívat. Ten, kdo bude chtít se podívat na pohoří, se může kouknout tady, ale musí se k tomu asi skrčit nebo si zapnout. Jo, prdla, jest, tady mám to potrubí, ty vole, udí hovno. Tak tady je výhled na pohoří. No a pak tam budou rafinérky a podobně, no tak, no dobrý. Fakt je mi teda záhadou. Tahle ta energie. Tohle je dobrý. Kdybych to měl zapnutý, tak řeknu, že... Říkám, jestli někdo máte s tím bohatý zkušenosti a víte přesně, na jakém principu to funguje, můj předpoklad, já to používám, můj předpoklad, jak to má fungovat, mně nevyšel. Tak opravdu budu rád, když Robovi napíšete do komentáře, ať mi to může sem dát, jak to je teda míněno. Jsem rád, že tady nám ta místnost nás funguje, jinak samozřejmě tady bych mohl potom rozšířit o další kyslíkový nádrže, po případě bych se mohl dát ještě jednu centrálu, ale zatím, jak vidíte, bohatě stačí. Takže to je připravený spíš na takový, a jinak odsud pak musím rozvést duchotechniku, protože já teďka tlakuju tu vedlejší místnost vlastně přes dveře, což je nesmysl, to znamená, já budu muset zavést vzduch sem do chodby, aby každá ta sekce měla svý oddělení, s tím, že z největší pravděpodobností z bezpečnostních důvodů by bylo dobrý. A když tady jsem to asi vyprdnu. Když tady zase ubikačky, kdyby tady přiletěl meteorit a prorazil tu chodbu, tak já bych se vlastně nedostal do sekce výroby vzduchu, aniž by mě neuteklo podsuť všechno. To si ještě rozmyslím, uvidíme. Tady to začíná vypadat dobře, tady to začíná vypadat pěkně. Fakt se mi to líbí. Tady to zastropujeme všechno, tady zastropujeme, budeme mít další patro. A tady bude klidová zóna, široká chodba. Škoda, že tady do těch chodeb, že třeba tady jdou dát sedačky, jo? Že to... No, jasný. Už se prý vykecávám a říkal, ona teda... Mi řekla, že mi dochází energie, ale v podstatě mě nenápadně naznačila, že se vykecávám a že přetahuju čas tohohle videa. Já se ještě kouknu, že bych tady zadal výrobu. Silný trubky tady, slabý, to tady je, konstrukční součástky, ale jestli máme železo, já dám ještě přivyrobit. Ať to maká, kdykoliv jsme ve hře. Ještě dám tohle určitě dám, to dám, ničeho není dost, mohlo zatím stačit, ještě ty trubky, páty zatím nepotřebuju a budu potom stavět hodně věcí náročný na buňky, těch uděláme víc. Tak, vážení přátelé, takže teď já budu pracovat mimo
záznamy, tady mám přebarvený. Přebarvený okno jedno. Nějak vynechal. Říkám, tady to dobarvím, dodělám to. Zelená zóna, zelený okno. A uvidíte potom, až bude konstrukce té nemocnice hotová. Teď fakt pojedu mimo kameru. Takže jdeme pryč. Takže jste teďka měli takový dva díly, takový spíš budovatelský, pracovní. Tak, takovýmhle způsobem prostě já stavím teďka, je to pro mě nejvýhodnější způsob. Minule, když jsem stavěl, tak jsem si všechno svařoval a opravdu je to útrpný. Musíte na začátku přežít tu první ruční těžbu, jakmile se dostanete k této automatizované technologii, tak vidíte, že ne, že nestačíte stavět, ale vy nestačíte ani dávat příkazy montéru, co má stavět a těžbu a furt se tam stejně, přestože to máte zautomatizovaný, tak se k tomu musíte vracet. Samozřejmě já kdybych zvětšil těžební arénu a dal příkaz těžit jenom železo, ale já teďka se musím, chci rozebrat modul K, o tom jsem mluvil už pár dílů dopředu, že potřebuju tady stroj, který mě bude těžit. Létací, abych si mohl natěžit ten nikl, kobalt, platinu, abych to nemusel vyrábět takhle, abych si mohl natěžit nikl, abych ho nemusel vyrábět z kamene, abych ho měl hodně a hlavně abych si mohl natěžit kobalt a tak kobalt, vidíte už, to taky vlastně kobalt, platinu, zlato, stříbro, prostě ty věci, co mě chybí, abych si už mohl vyrábět všechno. Někdo si třeba řekne, proč si neudělám dva montéry nebo dvě těžby. Vidíte, že ten, že ano, mohl bych si udělat dvě pece eventuálně. Já nechci dělat dvě pece, já budu stavět další výrobní automatizovanou linku, která bude zpracovávat ty vzácnější kovy, protože pec, kromě těch základního kamene a železa a kobaltu, ostatní už neumí, a myslím, že nikl samozřejmě a křemík, ty základní, co vyrábí z kamene, tak neumí zpracovávat platinu, stříbro, zlato, úran a tyhle věci. Takže nechci rozšiřovat pece, budu mít ještě další výrobu, která bude vyrábět a s největší pravděpodobností přemýšlím o tom, že to tam předělám, protože budu potřebovat větší zásoby na rudy a na materiály, tak mám takový pocit, že mezi třídič a montéra vložím malý kontejner, jak jsem říkal, že je dobrý ho tam vložit, až budu mít rafinérie, abych tam měl přípojku na odvod vyrobených ingot z rafinérií. A z největší pravděpodobností, co určitě udělám, že před svářečku, že svářečku posunu a před ní dám velký kontejner. Protože si potřebuji opravdu, aby, a možná udělám i dva montéry v tom okamžiku a budu opravdu valit do toho velkého kontejneru, aby ta svářečka furt nestála, protože já teďka budu hodně rychle budovat, tohle to je fakt rychlej způsob stavění a nestačí opravdu mě ta, pro tu svářečku mě nestačí vyrábět ten montér komponenty. Takže jsem se dneska rozpovídal, zase to mám delší, než jsem chtěl, zase přesahuji nějakých, já chci vždycky těch 33 minut s úvodem a se závěrem. Závěr mám 5 minut, tak už jsme na 8:30, ale už se dostávám k té naší klasice. Já vás opět požádám, kdo to ještě neudělal, aby si dal odběr. Vás všechny, co to sledujete, požádám o like. Ze všeho budu mít radost. V případě, že nedáte, mám aspoň radost, že ještě teď jste to nevypli. Hlejte se, mějte se krásně, King se s váma loučí. A mějte se, čau, čau.